Vítám vás u naší dnešní epizody ze hry Zaklínač 3 Divoký hon. Pokud jste si povšimli, vrátili jsme se zpět do města Novigradu, takže toto bude spíš fungovat jako taková mezizastávka na cestě přímo do Kermoren. V dnešní epizodě mám v plánu udělat dvě zakázky, jednu nabereme tady v Novigradě, tu druhou nabereme mimo Novigrad, vlastně v předměstí. A vítám vás zpět v Novigradu, jsme zpět na kontinentě, Skellyské ostrovy jsme opustili. Vypravíme se teď na hlavní náměstí, kde v hospodě na nás čeká vlastně zadavatel naší první zakázky, kterou v dnešní epizodě budeme plnit. V příští epizodě vlastně doděláme ten Lambertův úkol, podnit se ke klubku. Poté vlastně ještě odneseme ty kovářské nástroje, které jsme našli na Undviku. A pravděpodobně už uvidíte vylepšenou medvědí zbroj v příští epizodě, takže se můžete těšit na nějaký další příspěvek do průvodce. Jak můžete vidět, Novigrad se vůbec nezměnil, pálej tady knihy, prostě lovci čarodejnic a církev planoucího ohně, věčného ohně. Je tady furt na tom stejně, nic se nezměnilo. Tak, tady na nás někde čeká ten zadavatel zakázky. Je to vlastně šlechtic, takže se k němu musíme chovat s úctou. Yes? Count Kurt Dysart. Are you here regarding the contract? Wanted to hire a witcher, didn't you? I did, but not just any vagabond. One hears all manner of stories about the lunatics of the School of the Cat. Which do you belong to? School of the Wolf. Ah, yes. A good one. I knew a witcher of this school. Barnabas? No. Though his name did begin with a B. Never mind. To the matter at hand. Not long past, I acquired an estate east of Novigrad. I got it on the cheap, you see. The seller was very keen to be rid of it. Now I've learned the building is said to be haunted. Goes to explain the seller's urgency. I do not believe in ghosts. It is that simple. But my men say the house shakes at night. Walls crumble. Why, even the floors move about. Is there anything to be done? A remedy for this? Fine. I'm willing to investigate. How do I get there? An orchard adjoins the property. The house itself you should recognize easily. Cracks cover its walls. Here's the key. And good luck. Tak začíná naše první zakázka, Strašidelný dům, takže se vypravíme na místo určení. On si vzpomíná na nějakého zaklínače ze školy Vlka, Barnabáš, nebyl to náhodou Berengar, ale ten zrovna nedělal tu nejlepší pověst našemu cechu, ale aspoň, že si ho znal. Teda podíváme se, kde najdeme přesně ten dům, který on koupil, pravděpodobně ho chce prodat, ale nemůže ho prodat z toho důvodu, že tam straší. Takže se podíváme, kde to přesně najdeme. Je to dost blízko Novigradu. Takže jsme u strašidelného domu. Prý se tady otřásá země, hýbají se věci. Možná by to byl... Možná to bude i nějaký ten poltergeist. Takže se podíváme. Whole building shaking, but a specter would have attacked me already. Tohle spíš vypadá jako nějaké zemětřesení. Padající obrazy, zemětřesení, to moc na ducha nevypadá. Podíváme se do sklepa, možná tam bude dokonce i to ohnisko těch otřesů. Prasklina ve zdi, to nám pomůže. Taky žijou. Teď jsme se dostali do nějakých neprozkoumaných, dokonce elfích ruin, které se nacházejí pod samotným domem. Něco mi říká, že tady asi žádné strašidlo nebude, ale něco je tam zavřeného. Každopádně tam se nemůžeme dostat, takže potřebujeme najít nějaký mechanismus, což mi říká, že ten mechanismus bude tamhle, když přeplaveme. Jo, je tady páka. Something clicked. Něco svachlo, takže se vrátíme, měly by se ty dveře otevřít a vydáme se do taje
vlastně těch dalších dveřích. Možná tam myslím, že jsou i nějaké zápisky, kdo vlastně vlastnil tento dům, proč tam jsou ty otřesy, kdo to vůbec je. Tak, jak můžete vidět, je to golem. Není to žádný poltergeist, není to žádný duch. Je to pouze golem, který je zavřený v takové maliličkaté magické bariéře. Jsou tady někde záznamy, pokud se nemýlím. Jo, je tady... Looks like a journal. Máme tady dokonce deník mága, který uvěznil tady toho golema. An earth elemental. Pretty powerful too. Gotta free it first, then defeat it. Almost managed to break its magic bonds. A few days more and it would have wreaked havoc all around. Kdybychom přišli o něco později, tak by ten golem zapříčinil vlastně pád celého domu. Protože tady všude jsou podpěry a on jak tady tříská do té země, tak by se ten dům celý propadl. My jsme přišli docela brzo, teď musíme zjistit, jak vypnout tu bariéru. Pokusíme se tady zničit ty podpěry, ale opatrně, nechceme, aby nám to všechno spadlo na hlavu. Tak a golem je dole. Takže teď nezbývá, než se ho ještě zbavit. Golema jsme se zbavili, můžeme se vrátit za tím zadavatelem zakázky. Nakonec to nebyl žádný duch, jak on čekal, ale golem. Ale zní to zajímavě, mít doma ve sklepě zavřeného golema. Takže se vrátíme zpět za zadavatelem, za tím šlechticem, který na nás čeká. Už nedočkavě v hospodě. Yes? House shouldn't give you any more trouble. A little renovation and it should be fit for you to move into. Truly? Why, the estate's price just spiked sharply. What precisely was the problem? Earth elemental trapped in the cellar. It was just trying to get out. Almost demolished the house in the effort. Far more interesting than a ghost, that's certain. The cellar you mentioned, is it in a state to be furnished? Hard to say. Oh, we shall see. Your bounty. There you are. And farewell. Peníze jsme dostali, splnili jsme zakázku Strašidelný dům, ze kterého se nakonec nevyklubal Strašidelný dům, ale dům s golemem, uvězněný ve sklepě. A teďka si vezmeme tu druhou zakázku, která bude o něco delší. Tuto zakázku budeme plnit v lese, ale nejdřív se musíme dostat vlastně k husí pípě. Což je jedna taková malá hospůdka, trochu velká hospůdka, blízko Novigradu, takže se tam vydáme a nabereme naši dnešní druhou zakázku. Dobře, tady jsme na místě a tady by nám měl dát jeden půlčík právě zakázku na ztracené dřevorubce, že někdo zmasakroval dřevorubce v lese. My musíme zjistit, kdo to asi byl. Welcome, Master Witcher. Saw the notice. Let's say I'm interested. That's good. Grand even. Name's Breen Hodge. I posted that slip. Gonna need details.
Course. Well, through a series of regrettable events, I came to own a spread of forest ripe for logging, near Novigrad. At a distance from any roads, but quite near the port. Easy gold, right? Just hire some lumberjacks and count the coin. Meant details about the monster, not your business. Oh, it's all linked, see? I took on some dwarven loggers, but they came to me, claiming the forest haunted. Thought them lazy, nothing more. Then one day, they went in the wood, and only one returned. Said some forest devil had attacked him. I'll take the job. This logger, where'll I find him? Around. Last I saw him, he was drinking away his pay. Said he had to honor his dead comrades. Další zakázka je před námi, Lesůpán. Dřevorubce, který tady vlastně poblíž těžili dřevo, zmasakrovala nějaká záhadná příšera a přežil jenom jeden, a to je právě tady ten trpasličí dřevorubec. Welcome, traveler. Drink with me, you cocksucker. Fucking knock back a few so's my mates will race peaceful. Something ploughed them up good, but I don't know what it was. Don't know who or what to curse. Talked to one Breen Hotch. Told me all about your comrade's death. No blicker. We tried to explain some horror was prowling the forest. He refused to believe it. He's hired me. Wants me to find the beast that attacked you and your friends. Is that so? Well, I take back what I said. Good man, Breen, though a halfling. Tell me about the attack. What do you remember? We were making our way out of the forest, loaded with wood like pack horses. All of a sudden we heard a bloody howl, like a wolf's. Pack leaders. We legged it, but then the cartwheel got stuck. Magnus Rector hollered I should run to the hut for the crossbows, so I ran. Come back to the woods. Bloody plough and massacre. Couldn't tell me mates apart. Thanks. Really helpful, that. Kill the bugger. Will you? Od dřevorubce jsme se dozvěděli nějaké další informace, co se tam stalo. Ani sám trpasličí dřevorubec neví, co je to za stvůru, co je to vůbec zabilo, ale vydáme se k místě, kde měli dřevorubci svůj tábor. Myslím, že tam mám dokonce ceduly, takže tam nemusíme jet na koni zbytečně. Nemám tam ceduly. Nevadí, je to přesně tady, dřevorubecký tábor, poblíž toho tábora právě byli zmasakrováni ty trpasličí dřevorubci. Takže se vydáme do Dulciánova mlýna a odtud na koni se dostanu a budeme pokračovat právě v tady tomu opuštěném dřevorubeckém táboře. Come on, Roach. Dorazili jsme k tomu opuštěnému dřevorubeckému táboru, nikdo tady není, to už jsme čekali. Protože ten jediný trpaslík odsud utekl a je tady, jsou tady stopy. Tudy táhli ten dřevorubecký vůz a jelikož ten trpaslík říkali, že zrovna byli na dřevu, tak někde tam, kde končí ten dřevorubecký vůz, budou i ti trpaslíci, takže se vydáme podle stop, uvidíme na co narazíme a tady někde blízko by to mělo být. Tadyhle odbočili pár nekrů, ty nám nebudou dělat potíže. Dokonce se před náma zahrabávají. Tady už jsou skácené stromy, musíme být někde opravdu blízko a tamhle je ten povoz, takže dorazili jsme na místo. Pokud vím, tak ty trpaslíci byli 2 nebo 3, takže musíme najít 2 nebo 3 mrtvoly. There was a fight here. 2 dwarves and something big. Jsou tady dokonce i stopy, nějaké obrovské příšery. A krvavé stopy. Wounded dwarf tried to flee, bleeding heavily. Mrknem na ty krvavé stopy, kam nás dovedou. Mrtvému trpaslíku. Deep wound on his back. Bled to death. Narazili jsme na mrtvého trpaslíka, teď musíme najít ještě toho druhého, ten je tady přímo u ohně. Roots pinned this one to the ground, so hard he suffocated. Myslím, že už vím, co to je. Kořeny, které ho udusili tím, že ho přitáhli k zemi, to už jsme přece viděli, to jsme viděli na Skellige. Tohle určitě bude leší.
To bude leší, ale musíme najít ještě i nějaké jiné stopy, které nám řeknou něco bližšího, ale víme, že už je to leší. Stopy, tady, drápy. Clawed the rock. Must have been angry and strong. Everything says Leshen, a young one. Must have arrived here recently. Need to find its totem. Crows serve Leshens. Should find some near the totem. Tento les pro něj je nový, takže tady byl docela vystrašený a vlastně bránil si své teritorium. Teď musíme najít vrány. A podle těch vran nalezneme vlastně Lešův totem. Už jsme jednou s Leším bojovali, a to se starým kusem. Teď budeme bojovat jen s mladým kusem. Tak, tady máme totem. My už vlastně víme, co platí na Lešův totem. Teď jenom čekat. Leší zabit a dřevorubci pomstěni. Takže se můžeme vrátit zpět za tím půlčíkem. That's it, Roach. Welcome, Master Witcher. I killed the Leshen that attacked the lumberjacks. Oh, that's wonderful. Grand even. I'll have to find some new loggers, but there's no shortage of folk looking for work. But can I be certain no other Leshen will show? It's possible, I suppose. I have to find a witcher if it happens. Aye, yes, yes. Well, your due reward. I'm not the kind not to pay for a job well done. Farewell. A naše dnešní druhá zakázka splněná. A teď jsem si tak v duchu přemýšlel, že udělali jsme to docela relativně rychle, jak ten strašidelný dům, tak i toho Lesůpána, takže jsem se rozmyslel, že zakázku, kterou vlastně jsem chtěl udělat v příští epizodě, uděláme ještě dneska. Ta zakázka se jmenuje Oxenfurtský opilec. Hned to najdeme v úkolech, vydáme se do Oxenfurtu, který je hned vedle.
a uděláme ještě tuhletu zakázku, která tady na nás čeká. Takže příští epizoda bude o něco kratší, než měla být plánována, a tato epizoda bude o něco delší, než měla být plánována. Takže odebereme se do Oxenfurtu a tam je vlastně před Radovidovou lodí jeden voják, který má problém s jednou příšerou, která tady zabíjí lidi ve městě. Here to talk about the contract. Contract? Ah, yes. Put my mark to something of the sort. Seems a creature's attacking lonely passers-by, abandoning their corpses in gutters around Oxenfurt. Isn't that something you should look into? Perhaps, but we've a ploughing war to win. Haven't got the time to clean gutters. I'll take the job. Need to hear some details. You'll learn everything I know. Like to examine the victims' bodies. A corpse is a corpse. I see the wounds. Might be able to tell what kind of monster killed them. Ask our Sawbones. He'll know if the corpses have been burned or not. You'll most likely find him in the hut on the riverbank. Our impromptu morgue. Any witnesses to these attacks? Anyone see the beast? Some woman survived an attack. They say she's not been sober since. I'd try the tavern in Oxenfurt if you're willing to try talking to her. Won't give me any trouble with the reward, will you? Nah, I want this out of my hair. Takže tu máme další zakázku, vlastně takovou bonusovou zakázku, kterou jsem dneska neplánoval, ale nevadí, aspoň to budete mít delší. K tomu tahle zakázka je vlastně nejlepší z těchto tří, který dneska budeme dělat. Někdo tady záhadně vraždí měšťany Oxenfurtu v nocích po ulicích a odhazuje je do příkopu. My musíme zjistit, kdo a proč. Takže nejdřív se odebereme k léčitelovi, k doktorovi, a do márnice se mrkneme vlastně na ty mrtvoly a potom se mrkneme ještě do hospody. You the medic? I'd like to see the monster's victims. Oh, yes. I've not had them burned yet. Must get to that. You done autopsies yet? Intend to? Why would I? Beggars and vagrants. Every last one stinking of cheap wine. Mind if I have a look? In point of fact, I'd prefer you didn't sniff around. Gonna make me come back with a written order? Good grief. Pushy, aren't we? Here, the key to the morgue. Look all you want. Dostali jsme klíč k márnici, mrkneme dovnitř a podíváme se přímo na ty mrtvoly. He was drunk. Someone dragged him over the cobblestones. Fang marks on his neck. Vampire sucked his blood. Vampire bites and the strong stench of alcohol. Just like the other one. Něco mi říká, že máme docela důležitou stopu. Je to upír, to už víme, bude to určitě nižší upír, který se vlastně řídí takovýma základníma pudama, takže zabíjí lidi. A za druhé to určitě budou vlastně opilci, které přepadává v noci. Nemohoucí opilci, kteří se nemůžou jaksi bránit a proto je přepadává. Takže se zeptáme nejbližšího svědka, co se stalo. Oh, will you buy a round for a victim of the beast? Tell me about the monster. How you were attacked. I'd need another bottle to get through it. See, I'd rather you stayed sober while we talked. Bought yourself that bottle later. Have it your way. I was leaving the inn that night. Might have had a drink or 5. But I'm sure I wasn't hallucinating. Something down an alley called my name. It was dark. Couldn't see what it was, but it wasn't no human. Of that I'm certain. What makes you so sure? I just know. This thing grabbed the hem of my skirt, but I broke free and ran. That it? You didn't see much. Don't believe me either, do you? Fuck you! Fuck you all! Tak, podíváme se tam, kde zaútočila příšera, vlastně tady na tu
měšťanku, na tuto opilou měšťanku, která si ráda libuje v lihovinách. Podíváme se tady na to místo, podíváme se po nějakých stopách. The bracelet, pretty worn. Silver under the gilding, too big for a woman's wrist. Attacker lost it most likely. Fondness for jewelry, wounds on the victims' bodies. Everything suggests a catacan, except this vampire likes the blood of drunkards. That's the way to lure it out. Takže Geralt našel způsob, jak vylákat toho nižšího upíra, přesněji toho katakana. Musíme se trošičku maličko opít a on vycítí vlastně ten alkohol v naší krvi a napadne nás. Musíme to udělat v noci a tím bychom na něj mohli vyzrát. Oh, I remember you. What'll it be? Wanna get drunk off my ass, and it's gotta be on cheap wine. Trouble with the lass? Or did your enterprise go under? Neither, just part of the job. I'll need you to pay in advance. Pour, and keep it coming. Once was a maid from Vicovaro. Tight at night she'd be loose come morrow. Early in the morning. Another maid from Vicovaro. Plowed with pleasure, drank with sorrow, till early in the morning. Catacan didn't hear it. I'll try another verse. Jak už vidíte, Geralt má trochu napito a zpívá tady o holkách z Vikovára. Tak, teď musíme už jenom nalákat přesně toho katakana. Our third maid was not demanding, gave it up to any man standing, early in the morning. What's the meaning of this? Such rudeness and... Ale nesmíme se tady někde složit. Pokračujeme, katakan neslyší, Geralt zpívá dál, katakan neslyší. Pokračujeme dál, tahle ulička je odlehlá, nejsou tady žádný stráže, tady by nás mohl přepadnout. I sense your blood. Come out and fight, bitch. Where's that damned catacan? Příště si dávej pozor na to, koho přepadáváš. Tak, kam ta potvora zmizela, tamhle ji přesně vidíme. Jak před náma utíká, někam zdrhá, přesunuje se. Když přepadává lidi z města, tak určitě tady někde bude mít nějakou svoji sluj, odkud vyráží na ty své noční dobrodružství. A myslím, že jste ji taky našli. Chatka u řeky. Je to tady, tady se nám zavřela. Zamčeno, potřebujeme klíč, musíme najít jinou cestu dovnitř. Vylezli jsme po žebříku. Dáme kven a skočíme dovnitř. Trochu ho překvapíme. Katakan přišel o svoji hlavu, otevřeme dveře, vrátíme se zpět pro odměnu. Katakan už nebude přepadávat žádné opilce, žádné měšťany, kteří se vracejí z hospody domů. V Oxenfurtu znova zavládl klid a my se vrátíme pro odměnu a ukončíme tento part. In a hurry? Son of you misborn clod. Killed the monster that was murdering folk. Turns out a catacan was prowling the city. You speak true. But
What on earth's a catacam? A higher vampire. Particularly interesting case, this one. How the hell could a foul beast be interesting? This one liked alcohol. Had a hugely inflated ego, too. What matters is you snuffed it out. Due some praise for that, Witcher. So long. Je to, zabili jsme tedy katakana, získali jsme další úroveň, v příští epizodě už se můžete těšit na tu vylepšenou medvědí zbroj. Docela nabitá epizoda, kde jsme zvládli 3 zakázky najednou, což jsem rád, že jsme to všechno stihli, chtěl jsem totiž tuhle zakázku udělat až příště. A příště uděláme takové vedlejší úkoly, doděláme úkol, který souvisí vlastně s Lambertem, poté doneseme tu unvickou výstroj, co jsme našli, a navštívíme ještě císaře s takovým maličkým tvorečkem, který se jmenuje Uma, ale to všechno bude v příštím díle. Takže doufám, že se vám dnešní epizoda líbila, uvidíme se příště, takže naschle.